A pojďme rovnou na první prvek komunikačního mixu, a to je takzvaná reklama. Tak, cože to ta reklama vlastně je? Říká se, že reklama je neosobní forma komunikace. My už jsme se s osobně neosobní formou komunikace setkali a právě reklama je ta neosobní forma. To znamená, že vy třeba sedíte u počítače, díváte se na YouTube, na nějaké své video a teď, než se to video přehraje, tak se zobrazí nějaká reklama stejně jako tady. No a ta reklama je pochopitelně neosobní, to znamená, nikdo s vámi nekomunikuje, nikdo vám jakoby přímo nic neříká, ta reklama se vám snaží něco sdělit. Takže skutečně patří mezi neosobní formy komunikace. Tohle to je třeba reklama, která se mi zobrazila, když jsem si tady chtěl poslechnout Justina Biebera, takže jako neměl jsem z toho úplně radost, že jo, protože Justin, chápete? Takže pojďme dál. Takže je to neosobní forma komunikace. To je první znak té reklamy. Potom je to nějaká činnost, která zákazníkům by měla přinášet relevantní informace o daném výrobku. Důležité pro nás je, že se jedná o, nebo že by se mělo jednat o relevantní informace. Tím pádem nás asi napadne, že když se má jednat o relevantní informace, tak musí existovat někdo, kdo jako kontroluje, že to jsou relevantní informace. No a tím pádem se dostáváme k tomu, že ta reklama je nějakým způsobem regulována. A je regulována například tadyhle radou pro reklamu. Tohle jsou jejich stránky, vůbec nechápu ten design, jak někdo může mít prostě takovýhle design, když přijete na jejich stránky, tak je to fakt otřesný. Jako kdyby se jim ty stránky prostě rozhodily, já nevím, jestli je to takhle schválně, ale asi jo. Takže je to takový jako hodně zvláštní, že rada pro reklamu se tímhle způsobem jako prezentuje, tak jako zvláštně. Ale rada pro reklamu by právě měla se zabývat tím, jestli ta reklama je vlastně etická, jestli splňuje nějaký kodex reklamy a tak dále. Já vám s vámi přečtu jednu tady takovou poznámku, kterou má rada pro reklamu napsaných na svých stránkách, kde je část, co vlastně ta rada pro reklamu dělá. A mě tady zaujala jedna věc, a je tady, kterými oblastmi reklamy se rada pro reklamu nezabývá. Zdůrazňuji, nezabývá. Rada pro reklamu se nezabývá reklamou volební, reklamou politických stran ve všech jejich formách. To znamená, že rada pro reklamu, když budete klasický podnikatel a budete dělat reklamu, tak vás vlastně může rada pro reklamu obvinit, ať už právem nebo neprávem, že ta reklama třeba není jako v souladu s nějakými etickými normami, že lidi pohoršuje a tak dále, že je třeba lživá. No ale když politik bude něco takového dělat a tamhle si vyvěsí billboard s nějakými sliby, které se nikdy nemůže splnit, no tak tím už se prostě asi zřejmě nikdo zabývat nebude. Což je docela zajímavá věc a určitě bychom se nad tím měli zamyslet. Takže to je jenom, abyste viděli, že existuje rada pro reklamu. Tak, jak dělíme reklamu? Reklamu dělíme na dva typy. Výrobková reklama. Výrobková reklama prostě je to ta reklama, kterou vnímáte v podstatě dnes a denně na nějaké konkrétní výrobky, ať už jídlo, oblečení a tak dále, třeba tadyhle ty boty od společnosti Nike. Vždycky se snaží vám říct, jaké jsou přednosti a výhody, které ten výrobek vlastně vám přinese. Jo, že jsou vlastně super a když si dáte tyhle ty boty, tak budete doslova lítat a v podstatě to běhání půjde samo. Takže asi tak. Takže to je výrobková reklama. A potom je takzvaná institucionální reklama. Institucionální reklama je vlastně o tom, že ne všechny firmy nebo společnosti mají nějaký produkt. To znamená třeba různé nadace, humanitární organizace, spolky a podobně. Tady třeba máte ADRU, která se vlastně zabývá pomocí lidem v nouzi. To znamená, že tyhle ty společnosti často prezentují spíš jakoby sebe jako tu značku, že třeba ADRA dělá to a to. Protože třeba to, co dělá ADRA, může dělat vícero jakoby těch firem. Jo, tak nemá smysl jakoby prezentovat jenom ten samotný produkt, ale je to vlastně jakoby ta činnost, ta služba ve spojení jakoby s tou firmou. Jo? Takže se prezentuje hlavně ta firma, že ta firma dělá to, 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 to. Takže to je institucionální reklama, takže instituce, tedy jako firma nebo nějaká prostě instituce, tak instituce reklama se teda týká těch institucí, jo? Takže nadace, humanitární organizace, spolky a podobně. Takže tohleto byla reklama a tady máte domácí úkol, jděte na youtube.com, zadejte si zakázaná reklama a vyjedou vám videa o zakázané reklamě, tak nějaká videa schlídněte, stačí jedno video, ono většinou je tam třeba 10-20 reklam, tak se na ně mrkněte,
jaké reklamy jsou zakázané nebo jaké se zakázaly, aby se viděli, jak to vlastně s tou regulací tak nějak obecně na světě chodí a co se zakazuje. A já se na vás budu těšit u dalšího videa.